Galerie Entrance vlastně vznikla jako galerie, která podporuje nebo vystavuje zejména mladé a začínající umělce. No a právě s touhletou úvahou my jsme se bavili s Terezou Severovou a s Terezou Velíkovou už někdy před rokem, nebo možná už to dokonce i delší doba. Jak pojmout ten program roku 2016 trochu jakoby v jiném duchu. A nějakou naší vzájemnou diskuzí jsme dospěli k tomu, že bychom mohli vlastně to zaměření úplně obrátit na ruby a věnovat tenhle ten rok umělcům, kteří jsou už, řekněme, starší, zároveň zasloužilejší umělcům, kteří už jsou naplno integrovaní v českých dějinách výtvarného umění a snažit se tak vlastně jakoby přitáhnout do galerie Entrance i trochu jinou energii, jinou skupinu publika a pokusit se vlastně jakoby o nějaký generační dialog. Ta první výstava, která tady vlastně za mnou je už vidět, tak je výstava Ivana Kafky a hostem výstavy je Tomáš Moravec. Asi je na místě říct, že vlastně oba dva umělci vytvořili pro galerii Entrance úplně novou práci, úplně novou instalaci. V případě Ivana Kafky jde vlastně o realizaci projektu nebo myšlenky, kterou už zvažoval před několika lety, ale kterou se mu vlastně až doposud nepodařilo uskutečnit, takže my jsme velmi rádi, že tentokrát už to klaplo. A jedná se teda o vlastně instalaci za použití několika desítek dopravních značek zákazu zastavení, které jsme zapůjčili nebo pronajali za nějaký symbolický poplatek. A ta Ivanova instalace se jmenuje Hájemství marnosti. No a Tomáš Moravec na to vlastně reagoval zase projektem, který vznikal přímo tady v Entrance, ještě před samotnou instalací, kde tady vlastně vytvořil takový objekt na způsob kouřového děla, nebo jak to nazvat, a to používání toho objektu zdokumentoval na videu a to video je vlastně tím finálním produktem, který je k vidění úplně na konci samotné galerie, takže člověk jakoby přichází do toho prostoru a nejprve je úplně zahlcený těmi značkami Ivana Kafky a teprve, když vlastně jakoby projde až na samotný konec toho prostoru, tak je tam Tomášovo video. Určitě je taky důležité dodat, že ta Ivanova instalace se neomezuje pouze tady na vnitřní prostor galerie, ale bylo vlastně přáním umělce, aby nějak expandoval ven do exteriéru, protože se tady nacházíme v areálu Břevnovského kláštera, je tady krásná zahrada, která teď je úžasně zasněžená, takže řada těch značek vlastně je umístěná i přímo před galerií a potom i v takové aleji tady venku. Takže se dá říct, že Kafka vlastně pojednal celý prostor tady Břevnovského areálu. A kdybychom se měli nějak jako úplně povrchně jako dotknout toho vlastně nějaké symbolické roviny té instalace, tak pro mě je zajímavé vlastně to použití názvu Hájemství marnosti, které opravdu můžeme interpretovat ve vztahu k tomu symbolu té dopravní značky zákazu zastavení. Máme tady najednou vlastně prostor, který je zahuštěný jakoby tím zákazem zastavení, takže se zdá, že teda nikde vlastně nemůžeme jako tu svoji cestu ukončit, že neustále musíme pokračovat, což může samozřejmě být do jisté míry frustrující. Ale mě úplně i v kontextu té práce s Ivanem vlastně přišlo, že to může mít i svým způsobem pozitivnější nádech. A sice, že člověk se nemusí zastavovat ve vůbec žádném věku, v žádné fázi svého života, svojí, řekněme, kariéry nebo nějaké profesní dráhy. Takže vlastně ten řekněme, zákaz zastavení může být výrazem i nějakého povzbuzení, aby člověk pokračoval dál, aby se nezastavoval, aby tvořil, žil dál.
No a to Tomášovo dílo se jmenuje Kiss and Write. Původně jsme uvažovali o tom, že tenhle ten titul by mohl být názvem celé výstavy, protože to zase má jistou, řekněme, jakoby dopravní nebo motoristickou symboliku, ale v zásadě vlastně jde o takový jakoby abstraktní výraz, který tím tvarem kruhu nějak se prolíná i do těch značek a vytváří to podle mě takový jakoby ideální vlastně konec té cesty tou galerií, kde vlastně člověk se najednou setkává s něčím velmi, velmi něžným a jemným v jistém kontrastu vůči těm radikálním značkám, které mají takový výrazný tvar, výraznou barevnost a jsou i v tom velkém množství.